Takže čaute lidi, já vás vítám u dnešního videa a po roce jsme zpátky u roleplayech. Jsme tady s Matýskem, který tady bude hrát roli Minigames Kida. Takže se připravte a jdeme na video. Často si pořídit nějakýho toho paloučka. Tak. A let's go do daycareu. Dobrý den. Do you wanna play mini games? Do you wanna play mini games? To jsem zažil dneska v Gorillategu. Do you wanna play mini games? Ne, Jo. já nechci hrát žádný minigames. Mini games, mini games, mini games. A proč máš sakra nohy? V Gorillategu nemáte nohy. Já vím, ale já jsem prostě normální člověk, já jsem gorila. Jsem normální gorila, který já jim modrá a mám čepičku. Do you wanna play mini games? Já se tě bojím. Do you wanna play mini games? Do you wanna play mini games? Do you wanna play mini games? Mini. Pomoc! Mini. Do you Pomoc! wanna play mini games? Nechci hrát Do you wanna play minigames. mini games? Nejseš náhodou Jim Curly? Počkej, já si tady vytáhnu. Počkej. Je. Takhle to nemám. Do you wanna play mini? Nechci hrát minigames. Ono tady zase tajít ten. Ale Já jsem si- já neříkám minigames, to říkal jiný kamarád, to byl můj kamarád. Ne, to jsi byl ty, já to moc dobře vím. Ne. Moc dobře to vím. Prosím. On mi někdo ukradl auto a zajel s ním do bazénu. Fuj, jupi. Jupi. To, co se stalo? Já jsem se měl... Jupi. To je moje auto. Jupi. Jedu. Hej, nech mě. Jupi. Jedu sám, čau. Ne, to není moje. Tady je moje auto. Pojď se mnou kukat. No, protože já jsem ti takový jméno dal. Protože já nesnáším minigames kid. A jedeme domů. Ale já nejsem minigames kid. Ale seš minigames kid. Nejsem minigames kid. Seš minigames Ne, kid. já nejsem minigames kid. Seš minigames kid. Nejsem minigames kid. Já tě opouštím a jdu domů. No tak já ti ukradnu auto. Jdeme si jich konečně domů po dlouhé době. A teďka je Všimne si zase nějaký to videí. Co to? Proč tady mám nějaký tabule? No, to nechápu. Co tady dělá někdo? What are you doing in here? Do you wanna play minigames? Jak se sem dostal? Normálně tady je spacák. Můj gorila. Pomoc. Pomoc. O. Co? Co? Další barák! Ne, ten blázen mi odpálil barák. Pomoc. Pomoc, rychle. To... Jsem nebyl já, ty vole. A já vím, kde je trezor. Ty... Prachy. To nechápu. Prachy. Vypadni z mýho baráku. Otevři mi. Počkej. Já jsem minigames. Do you wanna play minigames? Proč furt řveš minigames? Do you wanna play minigames?
Já jdu na nákupy, už toho mám plný zuby. Do you wanna play minigame? To je zase kdo? Do you wanna play minigame? Já tě opouštím. Já tě opouštím, já tě přejedu. Počkej. Tak. A sakra. A jeden. Jo. Jedy. Já řídím. Tam to je. Co? Já se chci schovat před tím minigame s kidem. Nejdeš na chvilku. Go to school. Ty vole. Haha, Pomoc! tak. Já nejsem jeho tatínek. Já bych jen Já nekoupil. ho zase chytím. Já vím, kde seš. Ne. To nesmím dopustit. A sakra. Prosím, prosím, nech mě. Nech mě. Nechci. Já už mám plný zuby. Dám ti pizzu. Posedu se na ní. A tady máš. Fuďte prase. Já už si odeberu. Mám snajperku! Co? Tak to... A ti budu střílet v domě. Pomoc, on tady střílí. Já ti budu střílet v domě. No tak... Ne. A ty, Ne. jako ty máš jako, ty jsi jako nechal klíčky doma. O kurva. Já jsem cooked. Já jsem tady koupil nějaký Reese's, Hershey's. A ještě nějaký banány. No to je zase ten týpeček. Já bych chtěl tohle a tohle. On ti zase tady podpálil barák. Co? On mi někdo zase podpálil barák? Dobrý, já jsem kvůli tebe ani nezaplatil, ty kide. Já ti tady rozmáju ty monitory. Tak. Ne. Já jdu oba zabanovat. Ne, ale já si jako svolám. No, ale... Kde je moje auto? A já jsem toho týpka zabanoval. Takže má ban za toxicit. Ty vole, on už je tady. Ty vole. Skipper script. Aha. Exactly. To byl kdo? On tady někdo používá hacky. Vypadni z mýho domu. Už tě nechci vidět. Slyšíš? Neznáš jim minigames, kiddy! Já si jdu dát banana uklidně. Wow, on jde na bána. Ne, on tam koukal. Já vlastně nejdu ani točit žádný video. Jdu prostě jenom tady. Co si mám na Facebooku? Ty vole, pomoc. Co to? Já jsem to slyšel až... Počkej, kde je? Já ho jdu... Play minigame. Sežeru si banán a jdu ho zastřelit. A já ti jdu zastřelit kulometem, já se na tebe čokám. On jako tak moc řve, že ho jde slyšet. To je on. Já si na tebe připravím snajperku. Kde je za 100?
On mě taky nebude vidět, doufám. Musíme. Potiše. Doufám, že zase nebude řvat minigames, já jsem ho viděl tady. Do you wanna play minigames? A sakra, on je někde tady. A po... Tak. Tak. Já chci hrát minigames. Nikdo nechce hrát nějaký minigame. Máš fejkovou pistoli. Tak to určitě, tam se koukej, jak bolí. Koukej. Chceš čokoládu? Koukej. Chceš čokoládu? Ne, já radši střelím, já ti dám bombu do ruky. Díky. Jsi zapálil sebe. Ne, to si Nom nom nom. Smrd. Jak to bude? Zatýkám vás. Běžte do vězení. Ano, běžte do jailu. No běžte. Tak. Dělej to. Tam budete navždy. Vypadni. Někdo střílí, se tam podívat. Co? Já se bojím. Víš, na jak dlouho tady budeš? Ne. Na 10 let. No jo? Ještě zapomněl. Koukej. Ty tam máš spaták? Ne. Jo, dobrý. Už mi nejde na zloděje, ty. No, Jo, protože... už ho mám. Už mám nad sebou. Pojď. Budu ti kontrolovat. A? Takže útěkář. Jo, ne, ale já ne. Ne. Ani ne. Se musím jenom vyfotit. Jo. Ještě vyfotit. A zůstan tu. Zůstan tady. Ještě se vyfotit. Tak. Byl jste odsouzen. Obtě. Do you wanna play minigames? Ne, byl jste prohlášen za vinného za obtěžování, že jste říkal, do you wanna play minigames. No, pojďte se vyfotit. Jinak vám to střelím do zad. Dělejte. To můžu jenom já. Dělej, jdi do dílu. Já to stejně přestřelím. Jo. Tady budeš navždy. Víš co? Já si do týhle. Jo, budeš tajistý, protože tam se nejvíc kadí a mimo záchod se tam kadí a ještě tam někdo počural do umyvadla, takže tam zůstaneš hezky a já jdu. Nazdar. Jak si je, budu jako ten Matýs. Já se jdu podívat do toho jailu, jestli tam náhodou neutekl. Si jdem takhle spát. Ne! Pomoc! Ne! Ty vole. Hej.
A ono zdrhlo. Hej, pomoc! Jedna minigamesová. Tady. Jsem tady. Budu si na to dávat bacha. Tady máte kamery? Ano. I tady je malinká kamírka. Tu nezastavíte. Můžete mě slyšet. A bude to jako ve FNAFku. A pak na mě míříte pistolí. To jen tak nerozbíjete. Je to nezničitelné. No to si jenom zkuste to zničit, protože je to úplně nezničitelný. Pomoc! Haha. Jo, tak on se snaží utéct. Ale je to minigamesky, který neumí nic. No a sakra. Musíme na něj. A zbrojené síly, jdeme. Ale mě jako nedají. Ale najdu. Haha, já mám neprůstřelnou vestu. Já se školám do školy. No tam to je ještě větší peklo. Akorát. No běžte, jenom běžte. A běžte na absenci. Jinak vás zastřelím do nohy. Jo, tady je krv. Kde je ten minigamesky? Chci najít. Co to? Tady hoří? No. Ne. Ne. Hajzle. No pojď. Jsem to nemyslí. Ano, tak toho musíme okamžitě dostat. Lidi, víte, co jsem slyšel? Že tady ten minigames kit je poslední minigames kit na světě. Musíme ho dostat, jinak celý svět se zase objeví z minigames kitů. Takže jdeme na to. Musíme ho chytit. Kde je? Kam šel? Tam se schoval. Pojď sem. Tak. Dostali jsme ho. Teďka ho jenom od nás. Já se tak cítím dobře, že vyhnuli minigames kidi. Tak, yes, to je ono. Už nikdy žádný minigames kid na světě. Takový rod se už nikdy nevyvine. To vám garantuji. Že už se takový rod nikdy nevyvíje. Minigames kidi vymřeli dneska a to mnou. Aha. Já to od tebe čampnu. Cože? Já jsem něco slyšel. Co to řek? Ty už zůstaneš. Protože minigames kidi vymřeli. Musím najít lopatu. Tak, tady. Yes. Tady leží minigames. Jenom tady stačí už dát jenom nápis. Trošku otravný, ale